Do jo, no. Monika, papá, turon. Vyprávět historii tady toho, prosím. O těch dvou princeznách. Monečko, abych chtěla strašně historii o dvou princeznách. Já jsem se vyčerpala, já musím šetřit s dechem, já jsem ve 3500. Když jsi včera jsem byla v 5 a nic si to nedělalo. Dělalo? Jsem měla výškovou nebo? Oh, Moniko, jak to můžeš říct? No a tady se nedostal? Když byl v Řecku? Moni. Funíme. Už máme být dávno zvyklé. Aha. Ale trvalo nám to menší dobu než předtím. Tady se zlepšujem. Mhm. Uskárky, celý, ahoj. Ahoj. Pohádka o dvou bratrech od Moniky Poštůlkové. Žili byli dva bratři a byli to Inkové. A nemohli se dohodnout, kdo bude vládnout Inské říši. A tak ten jeden zajal toho druhého a vládnul sám. A pak dojel Franta ze Španělska, zajal ho a měl posrandě. A dostal zlato a stříbro? Protože měl hodné poddané, kterým na ním záleželo, což vůbec nechápu. To už dneska jako vůbec neexistuje. Ti poddaní za něho jako chtěli zaplatit výkup. Máždili dvě místnosti plné stříbra a jednu místnost zlata, ale světe div se, Španělé ho stejně zabili. A to byla pohádka od mou bratrech. A jak se jmenovali? A ta Hualpa a ten druhý nebyl. Jak od dvojí hovo, ne? Baka, Vara, Vary. Inka a Inka. Moně, děkuju, to byla krásná pohádka. Pojď, než nás zajde školka. Je na čase fotit velkého. Děje se něco zvláštního, protože Moně a mě nutí, abych se fotila. Mně. Přesně tak. Tady s vyhlídkou. Včera jsem to málem nepřežila, tak doufám, že to nebude lepší. Pan řekl, že...
že můžeme rukama. Jo, tady není maso v tom čas. Vidíte ty zuby? Podám mrtvolka. Ty jsi neuctíval ani mrtvolka. Mumifikace.